Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího dílu, vlastně u naší nové série, tady vlastně na mém kanále poprvé. Ano. A první díl je u Vendy, takže se určitě koukněte. Kdo to neviděl, dávala jsem to do komunity. No a vlastně u Vendy jsme se ptali, jak by se mohla jmenovat vlastně tato série. Přesně a Vendo, prozrad nám krásné jméno. Nakonec jsme se rozhodli pro jméno Magic Craft, což nám tam napsal člověk, který má kanál Hobbit.cz, protože viděli jsme tam nakonec, že Magic Craft tam hodně lidí napsalo. Viděli jsme to tam, jo, ale jo. Jako první to tam napsal právě Hobbit.cz, protože ten byl právě ten nejstarší komentář, koukali jsme se na to přímo. Takže lidi, pokud teď budete naštvaný, že jsme vás nezmínili, že vlastně to je, vy jste to tam taky psali a takhle, tak asi se to napsali prostě až pozdějc, bohužel, omlouváme se. Jo, takže oficiálně se to jmenuje Magic Craft, a jinak Vendo, vidíš tamhle to zvíře. Co to, to jsou jelínci? No, ale vypadá strašně divně. Tam nejdem, Vendo. Já chci ho vidět. Teď ho vidíš i z té dálky. Ty jsou hustý, ale vypadá strašně kryploidně. To je sop, podle mě spíš, Vendo. Dýr, no. To je sop, no. No. A co hustý. Prej, jelínci. No, dobře, no. A zvlášť ještě, jak jsem to stalo, jak jsem to vlastně sklonil, viď? Jo, jo. Přesně tak. No nic, my jsme skončili tamhle, tam tady za kopcem jsme byli, vlastně jsme končili v minule a jdeme se podívat sem do této zóny a hustý. Strašně já chci to dřevo. To je hustý, viď? Jo. Strašně se mi to líbí, jak je to takhle to černý dřevo. Co to vůbec? Počkej, Maky, ne, počkej, ne. Jsem proč tady má proč umírám? No, nemáš vidra? Ne, mám poison. Teď možná to dřevo vyhodil, schválně. Winterlock. Schválně ho vemu. Já mám ale hlad. Ne, nedostal jsem nic, tak já nevím. To bylo, jak jsem já to, hoď mi ho zpátky. Tady je. To nechci. Jo, pardon. No, jako víš, co je divný, že no, tak hnědý dřevo, tohle je hezčí, to ebony wood. No. Já měl jsem, proč jsem chtěl říct, že jako počkej, kvůli tomu, jo, tam že je oči. Ono to má oči právě. Jako počkej, to proč zase umírám? No ono z toho dřeva, já to vidím, z toho dřeva jde poison, takovej oblak. Ok, tak tam nejdem, to je nebezpečné. Zelený obláč, ne přímo z toho dřeva, jak jsi to zničila, ale přímo kolem něho všude to je, do hajzlu. Ok, to je nebezpečný, tam nejdem. Jo, no jakože přímo to dřevo to dělá právě ten oblak, já to vidím právě teď kolem toho. Fuj. Ok, dobře, tak jsem se už přibližovat nebudem. Oh, vidíte, to tmavý. Jo, no, vypadá hezky. To je pěkný. Že? A tam je další ta zase chajda, tam bude zvička na 100% a nějaký věci. Tak to už zabíjet nebudem, vezmu si. Co je tohle? Castle block? Počkej, něco dole pod tím. Oh, tam je, co je? Vendo, tam bych nechodila, tam chcípnem. Hele, tam je nějakej červený, no počkej. Nechceš to zkusit? Ne, co když chcípnem? Tak prostě ne, je tam čestka, jdem tam. Ale něco ještě navíc tam je, vidíš to? No, ne. Maky, tady je víla. Kde je víla? Koukej. Yeah. Ty si můžem chytit. Pixie. No, to si pak můžem chytit. Nazar. Vendo, jestli chcípnu, je to tvoje vina. Ne. Co to je? Altar of Inspiration. Nevím, ale zadělávám taky tady díry. A teď Maky. No. Tady jsou vampíří tesáky. Hustý. A nějaký meč. Blood bottle, tyjo, to vypadá libově. A k čemu jsou ty vampíři, ty? Jak to mám vidět? Počkej, můžu si to nadat na sebe? Hele, quest. No, to jsou ty vampíři drápy. Řekla bych, že ne. Drápy, vampíři tesáky teda. Může mít maximálně v ruce. Nebo ale počkej, je to quest. Jo, já jsem si nevzala ten quest. Jejde, nevadí. Maky? No. Koukni na mě. No, když vypadáš furt stejně. Já jsem si ty vampíři tesáky teďko dal. Počkej, ne, ne, já, ne. Nemůžeš na světlo? O to nejde, ale spíš se bojím toho, že abych za chviličku, aby se ze mě nestal vampír právě. To už nebude můj problém. Protože já jsem dal pravým tlačítkem právě na ty zuby a ono mi to najednou dělalo nějaký efekt. Jo, protože tady máš vílí kolonii, víš? Aha, Maky, proč mám efekt, že signature vampirism? Ale nevím, ale já chci tenhle ten strom. Maky, to je Vampire Forest, nechoď tam.
Tam budou upíři. V pohodě, já si vezmu jenom ten strom a zase mizím. A ta houba tam? To je domeček pro víly. Aha, tlustý. Ale já se fakt trošku bojím lidi, že za chvíličku... Tak to je libový dřevo lidi, tak to je fakt libový dřevo. Já se fakt bojím, za chvilku ze mě bude upír. Já chci sapling. Ten domeček. Sapling. Mám sapling, můžeme jít pryč. No, je tady dost upíru, už je vidím. A jo, tamhle hustý. A divný papoušci i. A jo, tamhle spawner, tam bych nechodila. To jsou nějaký modrý blazové, vypadni! Hustý! No nic, jdem pryč. Maki, co budeš tady, když se stane za mě upír? Píchnu ti kůl do srdce. A nemůžu tě vysát pak? Ne, to je dobrý. Takže tím pádem kam jdem, Vendo? Jdem sem nahoru? Čekaj, já si dám možná poťák v healování. Nevylečí mě to? Já jako vůbec nemám jako jídlo. Ale ne, Maki, uděláme to jednu, že já nechci být upír, takže mě zabij, prosím. Papa. Dobrý, já doufám, že teďko ten efekt... Dobrý. Zmizel, jo? Jo, zmizel ten efekt. Tak se můžeš portnout na mě. Nechci nic říkat, ale já bych potřeba jako jídlo. To by se mi celkem jako hodilo. Jo, mě by taky něco hodilo, no. Nemám. A mám úplně celý plný inventář. A lidi, asi než se dostaneme sem nahoru, tak to bude chvilku trvat, takže nám dejte chvilku. Počkej, já jsem ti jenom chtěl ještě ukázat, že mám super meč. Jo, to si vzal z té čestky. Jo, úplně takový napůl krvavý, jmenuje se... Jo, já jsem ho viděla, neboj. Ale počkej. Prej ho může používat jenom upír. Tak prej máš smůlu. Do hajzlu, ale nechám si ho, ale protože může fakt jenom používat jenom upír. Ok. Tak, Vendo, my vylezeme sem a ozveme se nahoře. Ano. Hele, je tady celkem takový ví... Hele, proč jsi furt neviditelný? Hele, nevím. Vzal jsi ty věci? Já se vidím v pohodě. Tak já tě vidím neviditelný, jo, nevadí. Hele, slyšíš ten takový ten... Vítr. Vítr, jak taková, představte si takovou tu vesnici v tom Mexiku. Jak najednou vítr a najednou se tamhle jako na té obrazovce takhle jako začne kutálet takový to seno, nebo... tak něco takovýhle mi to připomíná, jo? Ale jako jo, máš pravdu, ale hlavně teda jako, to jsem tady teďko před chvilkou říkal Maki, že já jsem tady slyšel nějaký chichot. Slepičky. Takže si říkám, jestli tady náhodou nebudou fakt ještě nějaký jako... Aňa. No, chápeme se, prostě... Aňa. Nějaký hnusný věci. Maki, proč zabíjíš slepičky? Jo, já chci tedyž maso. A dobře, já už jsem se taky zabil. Jinak... Už začíná být večer. No, hele lidi, já uděláme to, minule jsme to teda neudělali, ale dneska to udělám. Já nám lidi time set 0. My nechceme umírat a my chceme proskoumávat. My chceme proskoumávat, jenom Maki, pojď za mnou, tamhle jsou ještě lamy, jestli chceš zabít. Ne, nechci lamy. Dobře, tak nebudem zabít lamy, chudáci lamy. Sežeru si syrový maso, který mi vlastně skoro nic nedá, ale to nevadí. My se ho měli upéct někde, ne? Jo, jasný, ale to trvá moc dlouho. Dobře. Zajímavý les před náma, to je kdyby tady byly je to jiný dřevo. Borovice. Než, jo, je to jiný dřevo. A tamhle žlutý creeper, super. A počkej, máme už postel? Ne, protože musíme mít nůžky, nezabije je. A jo, vlastně. Máš jsi vocas. Jak minule, že jo? Jo. Slyším orla. Kohože? Orla. A před náma asi evidentně je tundra, takže jo, ledovej, sněžnej biom. Co to je? Co je? Tamhle to. To černý? Jo. To je podle mě to samý s těma blazama, jak bylo právě v tomto. Tak tam nechoď. No, ale jsou tam nějaký baráčky. Baráčky? Jo. Já vidím slepice barevný, to tak to pak budu rozmnožovat barevný slepice. Je možný, že tady bude ten mod, který nám budou ty slepice něco spavnovat. Ale tady zase upíří, jo. Hej, k čemu je ta blood bottle? Blood bottle? No, jako to krvavá, nebo lahvička krve. Hele, vůbec nevím, ale podle mě to bude pro to upíra něco. A když to vypiju, stane se mi něco? Oh, ne, vypadni, běž pryč. Běž pryč. Kde seš? Dobrý, jsem tady bojoval s něčím nějakým hnusným. Jo, tamhle seš. Já mám hlad, Vendo. Já taky. Tak tohle vyhodím. Tak počkej, tady máme villagery, kteří tradujou. Pane, nechoďte pryč. Jo, dává stejky, no ale obráceně, no, za stejky a emerald. Já chci stejky, jo. To, kámo, ale já ten stejk nemám ani. Hele, tady hlava jak z toho z... Já už nemůžu ani běhat. Je, a tam je zmizlá ta vesnice. Jdem zabíjet králík. Neutíkej, jsi moc rychlej. Vesnice. Jo, tak... A jo, jídlo.
Já už nemůžu ani běhat. A jinak pozor, makytej na to, to bude nějaký portál. To je portál, tam jo, nechoď. Jo, neboj tam, já do ničeho líst nebudu. Přisám. Dobře, tamhle už je nějaký jídlo, takže já jdu rychle sebrat. Jo. Já se jdu podívat, tak mi to pak přinese, dík. Nic tam není, aha. Protože to je zmrzlý. Sovy! Ej, sova! Co to tady je? Tady něco mrtvýho. Kde? To je drak. Kde? Jo, to je drak, tady kostra draka. A jo. Pustý. Beru kosti. Zajímavý, tak to bych reálně nečekal, že tady najdeme kostru draka. Jako takhle přímo mrtvou. Stage jako... 3. Pustý. Hele, tady máme sprout, to je ten výhonek zase. Pardon, to byl výhonek. No lidi, ty jsou tady, je, ty sovy jsou krásný. Viď? Já chci jídlo ven domů. Tak zabijem ty výhonky? Jo, já vůbec něco můžu jako vyhazovat, a co nemůžu vyhazovat. Co, sakra, kde? Pozor, ty ta jo, tam je ta chobotnice, co? No. A jo, kouká tamhle na nás. Jako zvláštní, že furt si říkám, že jako, kde jsou, je to nějaký to jídlo? Dobře. Ups. Hořím. Portneš mě? Jo, já se počkám, můžu portnout na smrt, ne? Ne, jo, můžu. Můžeš. Jo, můžu. kolik máme teďka hodin? 10 na 3 tady. Ty krása, tady toho je jak svin teda, ne, že ne? Mně přijde, že se tady toho spavnuje, nebo je tady... Mě úplně vadí, jak nemám místo. Je tu víc věcí, než co bylo v tom minulém odpleku, jako by mi přijde. Jo. Co myslíš ty? No to 100%, ale... Ne, ha, dobře, že jsem umřela, mám jídlo. Jo. No třeba... jako všechno mám naplno. Jo takhle, jo to je pravda, no. Já jsem našel zase nějaký další barák. Jo, koukám na to, nebo jdu za tebou. Sakra, tak na tohle to bych lézt nechtěla. A tam má nějaký hrad v dálce. Jo, nevidím. Já taky nevím, co to je sakra. Ale to vypadá hezky. Tam je baráček, viď? Nic mu není. O, trapný. Tamhle nějaký... Mám jenom jedno strýčko, Maki. Tak umři. A ty jsi jako duch. A víš, jaký to tady to tmavý, vidíš to? No, jdu na to. Hele, já se zabiju. Dobře. Ale tam jsou nejvrší. Smrtky, Vendo, tam nejdu. Ty nechceš za smrtkou? Hele, nevím, ten barák je černý a jsou tam smrtky. A jsou tam krásný světla a podle mě to je z toho modrýho stromu, ty světla. I když ne, to bude jaký jiný světlo. Před tu. A tamhle máš rumbajom. Nebo takhle, jakoby ty velký houby tam jsou. Ale to chci vidět, co to tady je. Máš tady hustý torčky. Dreadstone torč. No, jsou fakt hustý. Berem. Přesně. Bloko. Hele, česká. Jo. Počkat, slyším, tam má nějaký spawner. Co to je? Ice Dragon Blood? Jakože mám tu? Vendo, tady je spawner a vrčí to na mě. Vrčí to? Jako já si nedělám zranu, že to fakt vrčí. To je nějaký pes zatím, ale jo, Dreadstone Mob Spawner, tak já to zničím. Dobrý. Čestka. Už to jako vrčet nebude, jo? Ne, už, no bude to vrčet, tak či tak, protože tady zatím je ten nějaká ta věcička. Co tam máš? Hele, mám železo. Místo čeho to dám, místo tohohle toho to dám. Maki, pozor! Co to? Nějaký knight? Mám jedno a půl srdíčka. A zabila zo? Ještě ne. Má strašně moc hápek. Ale... Já ti jdu na pomoc, já jsem vás zatím jako ghost. Teďka klikám na stočas kvůli tomu, aby se to ke mně nepřiblížilo. Já taky jdu po něm. Ne, ne, Vendo, ne! Dobrý. Paráda. Ještě tam byl za tebou jeden, jo, by the way. Jdeme pryč. Tík. Jdeme pryč. Dobře, mám málo hápek. Já vezmu ty torčky jenom, jo, to se mi hrozně líbí, teda. Dobrý, asi můžeme zdrhnout. Ok, tak jdem zpátky. Mám jeden na posledička, jsi šťastný?
Ano. Yeah. Hele, jídlo. Jídlo. Chceš jídlo, Vendo? Ano. Dostaneš jídlo. Děkuji. Sakra, co to tam je? Jo, to je z hetku, já si říkám sakra, co to je. Kde? To byl klasický ten. Ale počkejte, tady je jídlo všude. No, to je vesnice, zlato. Já vím, ale jakože to je super, že to je tady jako roste úplně totálně všude, že to je přímo biom na to, jako víš. Budem to tam zasazovat? Ne. Já dávám, no, pravý tlačítko vždycky. Já nemám místo. Já mám jenom jedno místo a tam jde moje večeře. Dobře. Ale beru všechno. 4 chleby mi budou stačit, máte tady... Je, tady je i sněhulák. Fakt? Jo, jo, jo. Kýto, na obranu. Hele, máte tady někde... Je, tady mají týpí. Oka. Už jsou pokrokový. Ježišmarja, tady mají i koberce. A zajímavý ty. Lidi tady jsou. Zajímavý lidi. Hele, jak se dělá... chleba? Ze 3 bítů? No to nejde. Jak jakože nejde? No to nejde. Já se podívám. Aha, on se dělá z mouky. Že musíš vypéct mouku. A mouka se dělá právě z bítů. Nevadí, ale tu mají musíš tady dát do nějakého grindstoneu. Aha. Oak barrel. Takže to je trošku pro nás novinka, no. Co chceš ty? Wildroot. Sakra, co to je? Vlastně asi nejlepší maky je sbírat teďko tady tu úrodu, no, co tady jako je. Jo, jo, já jsem se už najedla, tam byl ten, dort, tak jsem se nažerala dortu. Dobře, jinak tady byl docela dost výhodný villager, on nabízel za 8 emeraldů 1 blok diamantů. Okej. Okay. To je docela dobré. Hustý, já tady prolejza, ty villagerové jsou strašně, hele, 26 vám těch upířích zubů, já mám 11, 1 emerald. Okej. Okay. 38 masa, 4 emeraldy, jo, co to je? Hustý, tady třeba něco nahoře. Já... Ale chceš postel? Jo. Tak beru postel. Víš, co je vtipný ale, no. Že vlastně v minulý sérii jsme taky u tebe šli rabovat hned. Jo. Mhm. To je to nejhorší, že vždycky u těch villagerů hned instantně jdeme rabovat. A tak co jiných bys tam chtěl dělat? Já vím, no. Jako... A už začíná navíc večer. Jako je to pravda, že jako u těch villagerů jako... Moji s tím taky stejně nepotřebujou. No. Mají tady... Sakra, co to je? Je tady týpek, který vypadá jako když byl mor, jak nosili takový ty masky s těma zobákama. Že černý celý, ne? Jo, ale jo, má i ten zobák. A jo. Hustý. Schválně, já za ním přijdu. Kámo, co? Manušky, beru moje. On tady, vážně tady má i, je tady pastička na myš, nebo na krysy. Proč ne? A mám jenom jednu postel. Maky, nemáš nějaký kosti? Kosti? Jako normální? Normální nemám. Nic. A mám jenom jednu postel, Vendo, zatím. Jo, ty jsi tady. No, to je ten doktor. Jestli chceš, mám i druhý nůžky, koukej na, vem se. Já nemám místo. Ale tady máš dort. O, já jsem získal 2 srdíčka navíc. Hustý. Sežer ten dort. Já bych ráda, ale já nemám místo. Já jsem získal za to, že jsem ho sežral, tak jsem získal 2 srdíčka. Ale nevyspíme se, ale musíš si najít druhou postel. Já nemám postel, a já můžu spát v týpí. Spím. Ježišmarja, tady jsou psi? Já už spím, ty. Jo, ježi... Já se tam dostanu. No počkej, ono stačí, když bude spát asi možná jenom jeden. Jo? Jo? Ale mají tady psi, papoušky a kočičky. Nebo mají tady jako ty... Co? Králíky. Oni tady mají, ježiši, to je divný. Jo, koukám, to je tak zoo. A tady mají dokončit se čestku a tam mají radťu, co to je?
cheese, Matěj Sejra. A Maki, sušenky. Maki tady budou ty... Co? Ty pro ty, pro, jak to říct, pro potkany v podstatě. No, já jsem řekla, že tam mají tu, tu pastičku. No, sice pastičku ano, ale... Ty jsou králíci zavření, dobře. Já tam je čestka. Ale tam byly třeba právě ty, jak se to jmenuje, takový ty, jak ti můžou prolejzat, prostě takovou, takovou trubku, jakože jim můžeš rubber sapling. Hele. No. Poslouchala jsi mě? Jo, poslouchala jsem tě. A co jsem říkal? To vůbec nevím. No vidíte, já to říkám. Že tam měly takový ty trubky, kterýma můžou prolejzat ty potkani. Hustý. A můžeš jim to dát prostě do výběhu nějakýho. Ještě mi řekni, že si budeme ochočovat potkany jak v areálu, tak tady taky. Vůbec nevím. Teda sorry, my lidi potkany nemáme, ale máme možná plánu někdy. Jinak můžeme jít dál? Hele, můžeme, no asi. Jinak tady vezmu ještě lucernu, ta se bude hodit. Aha. A jinak asi můžeme jít někam dál. Dobře. Zase. Okej, co to je? Poukni. Co je? Nic, to byl creeper. Jinak koukej na tohle biome, ten je strašně hezký, jak je barevnej. Jak nějaký ten podzim. Jo, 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 přesně. Ježišmarja, já si myslím, že dlouho nebudeme nikde bydlet. Maki? Oh, co to je? Vidíš ho? Jo. Já mám nějaký blbej dom, jestli to nebude boss, víš? Jo, k tomu já k tomu nepůjdu, ale je to strašně hustý. Nazdar, kámo. Hele, tam má nějaký. Maki? Zdrhej. Co to je? Zdrhej! To je Frostman, ne Frostmall. Jde to za mnou, a co? Rip. Běžím tamhle k nějakýmu... K čemu? Dobrý, už nejde za mnou. Tak jo, možná jde. Tady je takový... Ježišmarja, tady další! Dojzo! Tak se mě zase zatáh. Tady je nějaký jako ledový takový jako chrám nebo něco takový jako ze sněhu postavený a furt to jde za mnou, jo? V pohodě, já už tady jsem, takže... Jo, super, že jo. Tak uděláme to jednoduše, já ti, já str... No počkej, už on jde za mnou. Jdem tamhle, pojď furt rovně. No. Vidíš mě, jo, vidím tě. Tamhle jdem. Je tady další portál. A jdem sem a tady to ukončíme. Cože? Z toho portálu něco vylezlo? Jo, vím. Jaký rytíř? Jo, co jde to za tebou? Je? Bacha, je tam i něco, co tam dává to šik. Nějaký kouzelník a rytíř. Jinak tady máme už krásný. Co to je? Nechte mě bejt. Maki, no pomoc? A jak ti mám pomoct? Já nevím, co to je za rytíře, boha. Nevím. Zdrhej. Ale pojď sem na tu hezkou stranu. Já nemůžu. Pozor, hypogryf jde po tobě, Maki. Co? Jo, nejde. Co tebou? Proč to? Proč pěkně? Nechte mě být! To je zvon pusrýčka! Já po ní hodím sněhovou kouli, víš jo? Ah, tohle ten strom já miluju. Aha, jsem mrtvej, Maki, no. To nevadí. Co to bylo? Crimson Cleric! Doufám, že to nejde. Do prdele, jde to i po mně! Co to je? A proč vaše všechno probouzí a mě to musí zabíjet? Ale to oni nějaký tej, ty rytíři nebo... Co to je sakra zase za nějakou dimenzi, že z toho lezou rytíři, co nás chtějí zabít? Fám, že už to za mnou nejde, vypadá to, že ne. Jinak máme tady krásnou ropu. Jo, už tě vidím tamhle. Já zdrhám furt. Tak pojď za tou ropu. Teda jako ne, že ne, ale i tady z toho strašně novýho, úplně i z modu, který vůbec jako já neznám. Jdeme tady, pojď na tu hezkou stranu. Já tě nevidím, tady. Je tamhle, jo. Tam, tam jsou zase upíři. Ježišmarja! Lidi, proč kamkoliv já prostě jdu, tak instant... Je pozor, upíři Maki nemůžou do vody. Tam ty taky za mnou nešli kvůli vodě. Což je dobře. Nechci si namočit brnění. No jasný. A tady to vypadá strašně krásně. O, tamhle ten strom chci taky. Jinak ven jsem tady nahoře na stromě. Počkej. Počkej, co? Maki, kde seš? Tady na stromě za tebou. Vidím tvůj nick pod čorobně. Ano, pojď rovně. Na druhou stranu, trochu doleva. Ne! Jo, dobrý, jdeš dobře, teďka. No. Super, super. A podívej se nahoru! Jo, pojď za mnou. No. Neboj, já ti... Píš to hajzu zase, bože můj! Asi umřeš. No ne, dobrý, to v pohodě. On má málo. Ale co ti spíš chci říct, tak pojď se kouknout. Krásný. Pojď se kouknout tady do kejvky.
Ta kývka je šíleně tmavá. A tam jsou nějaký modrý houby. Proč je to tak tmavý? Nevím, tam jsme se mali podívat příště. To ale... Nebo dáme si tady waypoint. No ne, ne, já víš, proč to tak je? No. Tady bude nějaký mod na to, aby kejvky byly hrozně tmavý. A ty tam reálně nevidíš ani hovno. Pardon lidi, že jsem to řekl, ale je to tak. Okay. No nic, já si myslím, že bychom to tady mohli hezky ukončit. Okay. Tam nic není vidět. Já tě vidím. A doufám, že se vám to líbilo, je to fakt mega hustý a samozřejmě musím si sebrat teda ten manril strom, myslím, že. Díky do okut. Ten manril, myslím, ten modrej. Aha. Z těch máš krásný tyhle ty torčky, víš? Ok. A my se uvidíme do dalšího videa, takže to je u Wendy a mějte se krásně a čus. Čus.